Nazdar, já vás zdravím, právě jsem se vyspala, takže mi docela fajn. No ale tak jsem přemýšlela, teďko mi tady pouštěl můj Rémek takovej jeden song a já si myslím teda, že nejlepší byla Lambáda. Ale vymyslet nějaký song, vydělat nějaký prachy a potom jet aspoň na 14 dní do Dominikánské republiky, no to by nebylo špatný. Co myslíte? No. No a já kouřím teď a piju kafíčko a mám spoustu práce. Dneska nebudu dělat skrytý cvičení, protože mi bolí páteř a ruce, au. No ale pojedu na chatu a tam potřebuju... co tam potřebuju na té chatě? No, anténu. A budu malovat kadibutku. No to si nedovedete představit. Co je starostí, když nemáte na chatě splachovací hajzl. Jako máte tady doma, no to je úleva, ale na té chatě, no to je strašný. Teď to musíte vynášet, kupovat tam do toho přípravky, to je taky drahý. No ale tak musím si nějak vydělat na to. Tak přemýšlím, co budu dělat, abych nějaký ty korunky našetřila. No jo, a tak možná nebudu kouřit. To bych taky šlo. To bych taky ušetřila. No ale to už jsem zkoušela několikrát a to je špatný. To mi prostě jediný nejde. No a učili jsme to teda, jo, že budu muset tu anténu, protože tam mi nejde televize a to je taky tak. I když tam ji moc nepotřebuju zase úplně. No ale večery jsou tam docela dlouhý. Takže vážení, se s váma loučím a jdu koupovat anténu a zase se vám odpoledne přihlásím, co a jak. Mějte se hezky. Čauky, mňauky.